Dámy a pánové, přátelé, dovolte, abych vás jménem společnosti Severočeské doly pozdravil a popřál vám krásný advent, pohodové Vánoce, hodně štěstí, především pevné zdraví do nového roku a těšíme se na další spolupráci s městem Bylina a jeho obyvateli. Severočeské doly v roce 2023 v rámci svého projektu Pomáháme pomohli i městu Bylina a především jeho dětem. A to, že jsme se podíleli na vybudování nádherných dětských hřišť, které si vaše děti, věřím, s radostí a hodně často budou užívat. Takže ať se daří, ať se zdraví a ať vaše děti jsou stále usměvavé a spokojené.